jsem říkal všechno správně tam, že jo. Tak čau. Spolu, že jo? Možná. No to. A ty jsi byl od... Počkej, ještě? Ne, ty jsi sám, kámo. Brosečky, boblečky. Dobrá. Rozumím. Tak se přibuď za mnou, tak já také se připravím na dole. Kam on se u konce, tak kam půjdem teď? Tam? Nebo tam? Já bych šel doprava, vždycky to je doprava. No, ale teďka to bude určitě tady, že jo? Tam. Nebo by to mohlo být tady. Ale... Co mě? Jo. Tady vytáhl. Možně? Vytáhl. Čekám. Tady jdu bychom bylo. Je to jen. Ping pong, vláda. Rušil se to. Já bych si šel, já to asi zahrnu se koukám na exit. No, ale už to, já už to dělat úkoly. No, já už to tak, mám čemu dost.